Po celý rok jsme sledovali stavbu centrálního pavilonu základní školy v Opatovicích. V následujících minutách budete mít možnost si společně se starostou obce a ředitelem školy novou stavbu projít. Dobrý den, vážení diváci. Ocitáme se nyní na stejném místě jako před rokem, kdy začala výstavba centrálního pavilonu. A tak s panem starostou, inženýrem Pavlem Kohoutem, jsme dostali nápad, že vám nyní po jednom roce představíme novou budovu takovou procházkou. Já děkuji za slovo panu řediteli a samozřejmě tato reportáž má za účel vás vlastně pozvat na den otevřených dveří, který se uskuteční 28. srpna od 16.00 hodin, kdy svým způsobem může celá veřejnost se podívat na tuto stavbu, která hýbala rok naší obcí. Tak na první pohled jistě jste si všimli změny, nejenom té malé změny, že tady přibyla obrovská stavba, ale také zmizel náš populární kopeček, na kterém místo kopečku zde bude znak obce, provedený z krásného lesklého kovu. Tak a přicházíme k centrálnímu pavilonu. Zde prosím vidíte hlavní vchod pod vyhlídkou a tento hlavní vchod budou používat de facto všichni žáci od 7 hodin 25 minut, kdy se škola otevře, a budou ho používat také rodiče, veškerá veřejnost. Tak předám slovo panu starostovi, aby něco řekl. Takže nyní, jak pan ředitel řekl, nacházíme se vlastně před centrálním pavilonem a co se zde událo nového? Tak, jak bylo řečeno, úprava náměstíčka, ale zároveň přibyly i zde dva vlastně obslužné chodníky před pavilony A1 a B1, které budou zajišťovat vlastně obsluhu jak pro školní klub a taktéž zároveň i vlastně příprava potom dopravní obsluhy pro novou kolárnu, která bude umístěna vlastně zase v areálu školy a ta stará přijde přemístěna, ale to jsou projekty, které jsou teprve připravovány a zastupitelstvem budou schvalovány. Takže nyní půjdeme tedy do tohoto centrálního pavilonu, který má název C, a stávající pavilony byly označeny pavilony A1, A2, A3. To jsou pavilony, které se nachází po mé levici a po pravé straně jsou to pavilony B1, B2 a B3. Pod B3 se ocitá tělocvična. Nyní tedy půjdeme hlavním vchodem a vstoupíme do centrální budovy. Tak já budu zase chviličku pokračovat. Budova bude přes den při provozu zamčená, takže příchozí, ať už to bude žák, který se opozdil, kdyby teda jako se některý opozdil, doufám, že se moc nebudou opožďovat na vyučování, ale žák, který přichází od lékaře, návštěva, rodič, tady toto zařízení je zatím připraveno ještě bez jmenovek, bude sloužit jako komunikace, to znamená, že si dotyčná příchozí osoba zazvoní a na těchto dveřích je to i s videoobrazem, takže tam, kam se bude zvonit, uvidí se, kdo přichází a elektrický vrátný dveře odemkne. Je to zatím před instalací konečnou a to se ještě zmíním, až vejdeme dovnitř. Takže vstoupíme. Ano, panu starostovi předám. Než ještě tedy stoupíme, poprosil bych tady vlastně záběr na kamerový systém, který vlastně nám hlídá celou tu budovu, takže vlastně on nám hlídá celý areál základní školy, která je vlastně dneska monitorována celkem 17 kamerami, takže nejen obec, že chrání vlastně svůj majetek, ale taktéž i bude dohlížet na bezpečnost vlastně žáků v areálu školy. Tak, vstoupíme.
Tady jenom zmínečku, zde bude květinová výzdoba po obou stranách, zatím ještě nevzešla. Takže nyní se nacházíme v přízemí vlastně budovy, ve které je umístěny, nebo ve kterém jsou umístěny šatny pro všechny vlastně kmenové třídy a zároveň tato chodba umožňuje vlastně propojení do potom vestibulu, který umožňuje propojení, bezbariérové propojení se všemi ostatními dalšími pavilony. Další věci, které jsou tady umístěny, s těmi vás zase seznámí pan ředitel. Tak nejprve k hale jako takové. Vidíte, že je opravdu zatím před otevřením ještě a hlavně před zaplněním jaksi obsahem věcí. Takže tamhle v levém a v pravém rohu vidíte prosklené vitriny, tak to je cosi, co se kdysi nazývalo něco jako síň tradic. To jsou připravené vitriny pro odměny, pro poháry, diplomy a vůbec veškeré trofeje, které získávají naši žáci v soutěžích nejrůznějšího druhu. Tak a tady jsou dvě takové vitriny, které vás pravděpodobně při pohledu napadnou, k čemu to je, tak to jsou vitriny připravené pro informační systém, který se bude příští týden instalovat. Jeho základní barvou bude červená, podobná barva, jako je tamhle na označení pavilonu, takže k té žluté se krásně doplní. A ten informační systém bude v podstatě detailní plán se jmény a s popisem, kde koho návštěvník najde. To znamená, kde je jaká místnost, kde je jaký, který učitel a tak dále. Jenom pro informaci připomenu, ono zvenku pan starosta zmínil, po levé straně máme řadu pavilonů A a po pravé ruce máme řadu pavilonů B, tak si to ještě to zopakuju zevnitř, čili toto jsou vstupní dveře do pavilonu A1, kde jsou žáci druhého stupně, většina žáků druhého stupně. V pavilonu B1 jsou umístěny také dvě třídy druhého stupně, žáci samozřejmě vědí, kdo tam je, protože už tam byli a dále jsou tam odborné učebny. Tak a můžeme pokročit dál. Takže přicházíme teďka vstupní chodbou, která trošičku připomíná římské stavby. Římské stavby těmi sloupy, nevím jak vám, ale mně se to tady hrozně líbí. A zde je prosím umístěno 19 šatnových kojí. Tříd bude 18, šaten je o jednu víc, případně pro návštěvy různé delegace a podobně. A šatny jsou tedy udělány moderním klasickým stylem. Pan starosta potom za chviličku řekne ještě souvislosti, proč jsou takovéto šatny. Takže když se podíváme, můžeme jít dál. Poprosím tady k oknu. Takže vidíte po levé ruce vzduchotechniku, která zajistí, aby tady v tomto prostoru byl opravdu čerstvý vzduch. No a zde prosím se díváme už do nádvoří, zatím to není ještě všecko upraveno, to do slavnostního otevření bude. A v podstatě vidíte, že z centrálního pavilonu je úplná kontrola vlastně nad celým areálem školy, což je jedna z výhod, kterou jsem nikde nezmínil, že ať se podíváte z kteréhokoliv okna, máte absolutní přehled, co se po areálu děje. Tak já předám slovo panu starostovi a projdeme dál. Tak jak pan ředitel řekl, součástí této stavby je vlastně výstavba šaten, které umožňují jednotlivým třídám odkládat své svršky, boty a vlastně i tašky a uschovávat si je vlastně v jednotlivých místnostech. Do současné chvíle vlastně jednotlivé třídy měly tyto věci uloženy na chodbě, což bylo v rozporu s požárními směrnicemi, neboť vlastně veškeré věci byly uloženy na takzvaných požárních unikových cestách a kdyby hořelo na škole, byl by to velmi
velký a velký malér, kterému se už od teďka vlastně vyhýbáme a máme jako škola a její zřizovatel všechno v pořádku. Množily se nám dotazy, proč tyto šatny nejsou vybaveny skřínkovým systémem. A to jedna věc byla samozřejmě věcí dotačního titulu, kdy nám bylo povoleno takovýto systém, věšákový, samozřejmě i průhledný. Je možno kontrolovat šatny napříč, jsou osvětleny a kdyby jsme volili ten skřínkový systém, ty místnosti by byly uzavřené, musely by být mnohem větší, což by samozřejmě mělo i ekonomické dopady i na celkovou stavbu toho centrálního pavilonu. Poskytovatelem dotace odsouhlasil jsem tento systém na počátku projektování a v průběhu realizace stavby již takovéto věci ani nešly měnit. Tak, nyní se tedy posuneme, přejdeme přes celou tedy chodbu, kde, jak pan ředitel řekl, je umístěno celkem těch 19 šaten. Jedna je tedy do rezervy a postupně se tedy přibližujeme do vlastně komunikačního centra, které je vybaveno vlastně proskleným výtahem, který umožňuje bezbariérový přístup do všech pavilonů, který tento centrální pavilon spojuje. A to do pavilonu A1, A2, B1 a B2. Takže zde je vlastně centrální schodiště, po kterém se budou samozřejmě pohybovat žáci a bezbariérovým nebo tímto výtahem se mohou potom pohybovat osoby se sníženou pohybovou schopností, uklizečky v případě s nějakým uklizecím strojem, tak aby jim umožňoval přesun do jednotlivých pater. Ukážeme jim, ano, strojovnu výtahu. Poprosíme kameramana, aby vlastně jim poukázal, jak strojovna výtahu je. Zde je vlastně z této místnosti je potom ovládán výtah. Tento výtah je ovládán čipy, těch čipů je omezený počet a budou dávány v uvozovkách jen hodným lidem. Jejich přidělení bude záviset na panu řediteli. Tak, a zde je vlastně zase centrum topení, kdy vlastně elektrárna je dodavatelem teplé vody a tepla a zde je vlastně jakýsi rozdělovač, který vlastně umožňuje vytápění celého tohoto pavilonu. Tady vidíme dva výstupy a to jsou z důvodu toho, že těmito dveřmi, to jsou požární dveře, požární únikové dveře, kdyby v případě se cokoliv tady stalo, aby svým způsobem mohli jednotliví účastníci nebo uživatelé této budovy tuto budovu bezpečně opustit. Zde jsou další dveře, které do budoucna v uvozovkách budou řešit návaznost dalších staveb, s kterými je vlastně v té studii tak nějak počítáno, protože jak jistě vidíte, náš poslední pavilon pod označením A3 není tímto pavilonem propojen. To je vlastně na pokračování a na zastupitelstvu obce, jak se s tímto vlastně dále vypořádá. Je potřeba z hlediska provozu vybudovat spojovací krček a to buď chodbou, budovou, tak, aby vlastně byly bezbariérově propojeny i pavilony A3 a B3. Nejkrásnější možný případ, který, když se budeme všichni hodně snažit, tak dopadne jednoho krásného dne, je pokračování tohoto pavilonu dalším pavilonem. Pracovně jsem si sám pro sebe je nazval, že to budou dvojčata, akorát ten nebude třípodlažní, ale dvoupodlaždí. A samozřejmě tělocvičná je před rekonstrukcí. Takže to dodávám, ten nejkrásnější případ, kterého bychom se oba všichni, nebo aspoň předpokládám, že všichni strašně rádi dočkali. Já si k tomuto ještě vezmu slovo, když jsme vůbec připravovali tento projekt, tak projekt tohoto centrálního pavilonu taktéž byl svým způsobem fata morgánou nebo snem, ale i tento sen, protože jsme se hodně snažili, tak ten sen se stal realitou. Já pevně věřím, protože se snažíme neustále a že ten pavilon
pod označením C2, protože tento pak pavilon bude pod označením C1, vyroste v co možná v nejkratší době, abychom i ty naše nejmenší dokázali spojit s touto budovou, tak aby vlastně suchou nohou i bezbariérově se mohli využívat všech těch služeb, které vlastně ta škola dává. Teď jsou takový prostě samozřejmě odtržení, za což se omlouváme rodičům těchto žáků, ale prostě zastupitelstvo obce na tom vehementně pracuje. Takže než se odebereme do prvního nadzemního podlaží této budovy, tak ještě tímto schodištěm, které se nachází v přízemí, budou všichni žáci chodit do školní jídelny a zde tento, po pravé straně tento vchod je pracovním vchodem vlastně pro provozním vchodem pro jednotlivé učitele. Tak pan starosta uvedl provozní vchod, uvedl hlavní přístup do školní jídelny. Za chvilinku si řekneme, kudy se jde do sborovny a na vedení školy. A přímo naproti je družina. Já k té družině řeknu ještě tolik, že do ranní družiny je připraveno vzadu za zahrádkou je připraven další vstup, který bude elektronický, takže budou rodiče, kteří ráno vezou děti do družiny, tamhle z ulice předávat děti zadním vchodem z Kunětické ulice. Ještě pan starosta doplní. Já si tady ještě dovolím doplnit, jistě jste si všimli, že vlastně v ulici Kunětická bylo vybudováno vlastně i zpevněné stání a to slouží vlastně pro návštěvní nebo pro rodiče, kteří dovezou své ratolesti autem, kdy vlastně mohou odstavit bezpečně své vozidlo mimo vozovku, děcko předají do školní družiny a zase odjedou. Toto parkoviště bude sloužit vlastně od ranních hodin až do večera v systémem Kiss Ride, takže znamená, znamená to, že vlastně opravdu jenom na těch čtvrt hodiny, kdy vlastně to auto tam mohou odstavit, nejsou to parkovací stání, které by umožňovalo jednotlivým našim, řeknu, obyvatelům, aby tam zde odstavovali tato svá vozidla. Tak a nyní se přesuneme do prvního podlaží nadzemního, kde dojdeme k učebnám a řekneme si zároveň, mimochodem výtah má 5 pracovních stanic. Ač to tak nevypadá, má 5 poloh. Tak dostáváme se do prostoru, kde bude hodně velký pohyb žáků v průběhu dne a vůbec pohyb všech i zaměstnanců školy, protože, jako jsem říkal před chvílí, vstup po mé v tuto chvíli levé ruce je na vedení školy sborovna, na ředitel, na kanceláře a vpravo je vstup na odborné učebny, počítače, interaktivní učebna vzadu a tak dále. Tak zde prosím, kromě toho, že jde o kabinet pro paní učitelky, které budou zde v tomto pavilonu mít své třídy, tak bych rád ještě upozornil, že celý systém elektronický je řízen touto rekovou skříní, přesně řečeno jejím obsahem, servery, a tady je prostě takové to elektronické srdce celé budovy a vlastně celé školy, protože nyní je už na tom připojená celá škola. Dostáváme se na patro učeben. Ještě než tam vkročíme, tak bych rád řekl, že všechny učebny jsou úplně identické. Je to naprosto úmyslné, protože pokud má jedna třída učebnu modrou, druhá žlutou, třetí zelenou a podobně, vznikají dříve či později spory. Takže takto byly ve spolupráci s architekty vybrány barvy. Půjdeme se podívat tedy do jedné ze tříd, jak říkám, jsou všechny identické. Tak. Co říct k učebně? Každá je běžná učebna standardního typu pro 30 žáků. Samozřejmě se sem ještě vejdou nějaká místa, když by byla potřebná. A liší se tím, že je z brusu nová a že je super luxusně moderně vybavená. Rád bych tedy poukázal na úplnou novinku v... Takhle, ona to není novinka letošního roku, ale je to nejmodernější trend
interaktivní tabule, tak těch máme na škole teďka už skoro 20, tak interaktivní tabule už je v tomto provedení vlastně nahrazující i klasickou tabuli, protože na starší model interaktivních tabulí se na prostřední část pouze promítal obraz a dělali se na ním ty počítačové animace a podobně. Na tento typ už budou moci paní učitelky psát fixou. Čili to je jeden pokrok, nyní už se i na promítací plátno budou moci psát fixou. Zde to je klasické na fixu, no a právě ten nejnovější šikovný nápad je, že na venkovní straně můžeme psát křídou. Takže paní učitelky už nebudou muset mít dvě tabule v jedné třídě, jednu vzadu, jednu vepředu, vystačí si bohatě. Vidíte tamhle vzadu, až se pan kameraman otočí, ještě nejsou pověšeny všechny nástěnky. Čili to, co vidíte tamhle vzadu složené, to bude zde v prostoru mezi těmi vypínači a je to stejný model, jako vidíte na chodbě, je to stejná konstrukce nástěnek. Pak máme ještě nástěnky korkové a magnetickou tabuli, která ve třídách bude umístěná v tomto prostoru. Tak. Okna. Máme zde elektrické žaluzie, které zabraňují, aby zde bylo nevýhodné psychohygienické prostředí. Takže když si to představíte, tak vlastně ta kreativita výtvarného typu zde bude moci být rozvíjena úplně podle libovůle a ty parapety, jak jsem zmínil, taktéž poskytují příležitost pro vystavování žákovských prací a další věci. Tak já předám pomalinku slovo panu starostovi zase, protože on vám seznámí se stavařskými vychytávkami na tomto patře. Takže jak pan ředitel vlastně vás uvedl v této třídě a seznámil vás s jednotlivými věcmi v těchto třídách, tak jsou naprosto identické a vlastně z této chodby se dostáváme do všech čtyřech vlastně základních tříd. Na tomto vlastně v tomto prvním nadzemním podlaží jsou umístěny čtyři kmenové třídy. Nevím zatím, jaké, jestli to bude třetí a čtvrté. Takže bude tady čtvrtý ročník a pátý ročník. Tak, nyní, když půjdeme po této chodbě, dostaneme se vlastně na konec, které nám umožňuje se dostat do takového atria, které nám umožňuje výhled nejenom vlastně před na nádvoříčko, ale taktéž i do obce a je velice, velice prosluněné. Architekti se sem snažili dostat mnoho přírodního světla, což je i zde vlastně v tomto vikýři, které je vlastně vybaveno zrcadly. A jednotlivé ty sluneční paprsky jsou lámány přes tyto zrcadla a dostávají se sem takzvaným vlastně světlovodem. Na tomto podlaží, zase v této části, je vidět, že se dostaneme do prvního podlaží pavilonu A1, a pavilonu B1. Taktéž zde vidíme vitrínky, ve kterých zase bude umístěn vlastně informační systém, takže zase návštěvník ví, kam se má dostat, v jaké části se nachází, co se nachází, nebo jaké třídy se nachází v těch ostatních pavilonech. Dále, co tady je, jsou na tomto patře jsou toalety, a to proto, protože v prvním nadzemním podlaží těch stávajících budov ty toalety nebyly a žáci, kteří vlastně byli v těch třídách v tom prvním nadzemním podlaží, museli na toalety chodit dolů, což v současné chvíli už kapacitně ani nejde, ani, nebo hygienicky neodpovídá, takže součástí tohoto projektu bylo vybudování i vlastně nových toalet. Takže pokud se nepletu, na levé straně jsou páni, chlapci a na pravé straně jsou dívky. Můžeme ukázat, myslíme si, že jsou velice luxusní, vybavený zrcadly, takže děvčata určitě o přestávkách se budou zkrášlovat, aby se jednotlivým chlapcům velice líbily.
Takže zde mají vlastně umyvadla, potom toalety, taktéž je i o bezbariérové WC, které umožňuje způsobem využít toalety i osobám se sníženou pohyblivostí. Přístup jsou vybaveny opravdu ultramoderně, nemá to ani každá benzinová pumpa, ani každá lepší benzinová pumpa. Dovolil bych tady v tomto pořadu předvést, nebo ne předvést, ale vysvětlit, co je tohle. Takže vidíte červený provázek, tak to je prosím nouzový signál pro postiženého člověka, který by například omdlel nebo něco podobného, tak v podstatě jednoduchým způsobem stačí jemně zatáhnout a dostaneme na vedení školy poplachový signál, že se něco děje. Takže sem okamžitě může přispěchat pomoc postiženému člověku. Jinak žákovské toalety budou používat žáci a pokud zde nebudeme mít tělesně postiženého žáka, tak tyto speciální toalety samozřejmě nebudou pro běžný provoz. Nebudou pro běžný provoz, protože bychom neustále běhali a rušili poplachy. Vyhlídka je úžasná. Uvidíme, jak provoz školy bude se vyvíjet, jak si žáci zvyknou na nové prostředí. Máme různé teorie, jak vyhlídku dále využít, od třeba pořádání nějakých společenských akcí, jako třeba výstavy prací a podobně, nebo jako odpočinkové rekreační místo. Jenom bych se zmínil, pan starosta se už předtím zmínil, je zde nádherná vyhlídka v podstatě jakoby do středu obce a bude zde brzo vidět i na autobusovou zastávku. Já bych si tady k tomu dovolil říci dalších pár slov. Zde vlastně vidíme slepou část ulice Školník a tam dále před tím domem vidíme autobusovou zastávku. V současné chvíli obec již má rozpracovanou projektovou dokumentaci na úpravu vlastně prostranství mezi jednotou a obecním úřadem, kde řeší parkovací místa, odstranění parkovacích míst před budovou obecního úřadu a dostání se vlastně za budovu, a to z hlediska bezpečnosti, ale zároveň žáci, kteří přijedou autobusem, budou moci přímo touto ulicí procházet nebo přijít vlastně do areálu školy a to vlastně bezpečně, nebudou se nikde svým způsobem moci toulat po obci a zároveň a krásně budou moci přijít rovnou do školy. Takže i vlastně, když to řeknu tak trošku s nadsázkou, dozor vlastně uvidí, jak se jednotliví žáci chovají, jak stojí na zastávce, jak jdou ze zastávky, jak jsou vlastně hodní a jak se i chovají. Tak a nyní se vlastně z tohoto patra přesuneme do druhého nadzemního patra, kde je vlastně realizace jedné třídy, která je splněným přáním pana ředitele, protože to je speciální učebna a mohu tedy ještě prozradit a vezmu ta slova panu řediteli na fyziku, chemii a přírodopis, ale ne pro žáky těch starších ročníků, ale je to pro žáky těch nejmenších ročníků, takže i tímto se naše vlastně základní škola vlastně teďka liší, že už svým způsobem má speciální výukovou učebnu i pro ty naše nejmladší žáky. Takže do této třídy se vlastně dostáváme po schodišti, které nám umožňuje přístup do toho nadzemního patra, taktéž do tohoto poschodí je samozřejmě i zaveden výtah. A nyní, až přijdeme nahoru, tak vás už pan ředitel obeznámí se všemi detaily této třídy. Tak děkuji. Já bych jenom úplně úvodem zmínil. Prostor zde bude v podstatě prostorem pohybu více jak stovky žáků.
Budou zde přecházet na vedení školy a podobně žáci z ostatních pavilonů. Čili zde bude velmi čilý provoz. A proto už teď s předstihem, i když to bude všechno ve školním řádu a budete v tomto smyslu proškoleni, už s předstihem říkám, že do třetího podlaží, do odborné pracovny, kterou pan starosta krásně uvedl, ano, myslím si, že je to velmi ojedinělá záležitost ta učebna, ba dokonce jestli ne jedinečná, protože je to v podstatě přírodovědná laboratoř pro malé děti. A to mám takový pocit, že zas tak úplně obvyklá záležitost v základních školách není. Tak do těch prostor se bude chodit pouze s dozorem vyučujícího. To znamená, že o přestávce nikdo nebude zkoumat, jak to vypadá nahoře, nikdo se tam nebude chodit schovávat. Paní učitelka, která půjde do té učebny na výuku, tak si tam své děti odvede a své děti zase o tom odvede potom zpět. No a aby náhodou, tak vidíte v rohu tamhle další část kamerového systému, takže myslím si, že hlídání pravidel pořádku by neměl být problém. Ano, tak jak jsem řekl, než jsme vstupovali do této budovy, je zde tedy umístěn kamerovací systém, který nám umožňuje vlastně hlídat bezpečnost v této budově a opravdu nemohl by pak žádných vytáček o tom, že nějakých polemik o tom, že někdo něco neudělal nebo ne to. To samozřejmě kamerové záznamy se uchovávají v souladu s nařízením Evropské unie, takzvané GDPR, splňují veškeré požadavky tak, jak to všechno má být, ale prostě jde nám především o bezpečnost těchto dětí a o tom, aby tato pravidla, která jsou zde nastavena, nebyla porušována. Tak jdeme se podívat nahoru. Opět zrcadlový systém, který dodává světlo, jednak jako elektromagnetické vlnění, ale zároveň jako úžasnou dekoraci a zesvětluje to celý prostor. Jistě teď chápete, když se podíváte doprava doleva, proč sem žáci nebudou mít přístup samostatně. Zábradlí je přesně podle stavebních norem, nicméně, kdyby zde stále měl stát jeden vyučující, a neustále hlídat, aby žáci nezlobili, tak už by ti učitelé opravdu museli stát na každém rohu a to nechceme dojít až takhle do takovýchto extrémů. Pro žáky i ostatní díváme se na střechu a toto okno zároveň slouží jako pracovní vstup na střechu. Takže doufám, že je jasné, že na tu střechu žádná neoprávněná osoba se nepokusí vniknout. Takže dveře, okno bude zamčeno a toto je, prosím, pracovní vstup na střechu. Tak, dostáváme se nyní tedy, abychom pro zvědavé, uklidová komora. Bezpečnostní systém, který nám zase... Opět kamerový systém. Ano, předám panu starostovi, který mojí lásku odbornou učebnu představí. Takže nyní vstupujeme tedy do třídy, která je opravdu jedinečná, si myslím, že dokonce v Pardubickém kraji, jak bylo řečeno, a vstupujeme do přírodní laboratoře pro nejmenší žáky. Tak, než předám slovo panu řediteli, tak já si vezmu slovo o takových těch technických věcech. A protože jsme tady vlastně v té nejvyšší části té budovy, jistě je zajímavé, že i v této části vlastně máme klimatizaci. Takže tato místnost je klimatizovaná. Já si myslím, že žáci až v těch parných letech strašně rádi v této třídě se budou rádi pobývat, budou se tady rádi učit, protože s vyučujícím si tady nastaví teplotu, která opravdu jim zabezpečí ten nejlepší výkon při jejich vědomostech. Jo, zde vidíte potom tedy tabuly, interaktivní tabuly,
nějaký pult, ale to už přenechám panu řediteli, který vás vlastně obeznámí s těmi věcmi, které tato třída nabízí pro tu speciální výuku. Děkuji. Tak tohle je na míru speciálně vyrobený laboratorní stůl. Není to jako v učebně fyziky, chemie pro velké žáky, protože tam samozřejmě ta žákovská skupina, tam většinou pracují dvě až tři skupiny u jednoho laboratorního stolu, tak přece jenom větší žáci už jsou samostatní a můžou sami umývat třeba chemické sklo ve výlevce. Ne, že bych podceňoval naše žáky nejmenší, ale bude lepší, když paní učitelka nebo pan učitel budou mít kontrolu nad tím dřezem a nad vodou, takže proto je tady jenom jeden dřez. Nicméně stůl je nakoncipován tak, aby skupina žáků mohla provádět třeba mikroskopická pozorování, nebo s oblibou říkám podle pana Rudyarda Kiplinga a jeho vzpomínkové knížky Stopka a spol. Z dob jeho studií pitvat žáby, kuchat vrabce a podobně. Promiňte, to bylo nekorektní, ale je to tak, malé děti toto zajímá. Vidíte, že pod laboratorním stolem máme spoustu úložných prostorů, šikovně udělaných, skrytých, takže neobtěžují okolí. A další výzdoba a tak dál, nástěnky, o kterých jsem se zmiňoval, prostor zde a další poučné vzdělávací obrazy. Zatím učebna vypadá chudě, protože je zde opravdu jenom základní vybavení a nábytek. A až se zabydlí, tak to bude zase jiný pohled. A pan starosta opět předvádí žaluziový systém, který v této místnosti je opravdu navenek veskrze praktický. Klimatizace v tuto chvíli vypnutá, ale jinak plně funkční a opravdu tato třída. Už jsem se setkal s názorem, že by se měla přestěhovat zborovna. Tak milí žáci, nebojte se, ne, bude to vaše laboratoř. A nyní se nacházíme v místě, kde jsme tuto virtuální prohlídku započali a nyní tady zde taktéž skončíme. Já si vás tedy dovolím pozvat na 28. srpna o 16 hodin, kdy vám bude umožněno tento pavilon si sami prohlédnout. Jistě už bude dozdoben učiteli i vlastně personálem, úplně do těch nejmenších detailů bude jednotlivý třídní učitelé si vyzdobí své třídy, takže přijďte se rozhodně podívat, bude to zážitek, neboť jste celý rok s touto stavbou žili, omezovala vás, takže přijďte se podívat a to, co vlastně jsme dokázali společně všichni postavit.